Strana 2, prázdný kruh, cvičení 5. Přečteme si zadání. Přečti a vymaluj. Přečteme si větu, tuhletu. Vymaluj jednu aktovku a jeden penál. Takže já si vezmu červenou pastelku a vymaluju pouze jednu aktovku. A teďka si vezmu zelenou pastelku a vymaluji tenhle ten jeden penál. Ostatní nechám být, protože v zadání bylo vymaluj jednu aktovku a jeden penál. Takže malujte, nezapomeňte, že už jste školáci a že nepřetahujeme. No a když se vám to povede, tak budu jenom rád.